after short break of changing the batteries and having some water, we are back on the road. But I have forgotten to wear my gloves, so we have to make a stop.
I like better on the chocolate where I can Ahoj. Čau, ježiši. Jak se máte? Dobré, co ty? Taky dobré. Kam jsi se vybral? Jen dělám pro Litvu. Pro kameru. Aha, takže mi tam hrvají. Můžete řeknout ahoj. Ne. To natočí, natěče to. Hej. Jo. Je to zima, ne? Máš dovolenou? Ale zítra bude poslední den. Ano, tak to je. Tak, ahoj. Čau, papa.